v dnešním videu se sestrou vytvoříš si svůj. Budeme vytvářet tady ty panenky. A první vytvářím já. A bude to holka. To bude toho jakože víte, nám tam budou skákat reklamy, my to nemůžeme stopovat. My totiž nemáme stopování, takže jakože a bude možná to kaboka videjko, že jo. No a takže prvně jsme teda začneme s těma a pak si dáme nějaké vlasy. Ježiši, to jsem nechtěla. Tak. Asi tyhle, to si vybírám já. Sestra právě, že je tady. Tady jen. Mně se líbí toto. Nějaký brýle by to chtělo. A pak dáme tohle. Nebo jakože. Jo, to je dobrý. Ne, ale tohle je dobrý. Takže to nechceme. Tak. Teďka uděláme nějaký jméno. Jak se bude jmenovat, tak asi Love. Teď můžu já. Jo, a teďka si teda bude vybírat Laduška. Tak, počkejte. No teďka nám tam skočila jedna reklama lidi, takže ne, nedělej to prosím tě. Tady to jsou takový ty míchací barvy, my to stažený nemáme. Takže proč? To jsou jen lákače. No a tohleto video bude asi 15 minut, tak možná 10 minut. Jo, tak. Dej větší řasy. Tak, sestra si vybrala hodně tak už budeme se říkat přesnívkama, takže jsi jahůdka a já jsem ananas. Teda sestra je jahůdka a já jsem ananas. Takže jahůdka si vybere teďka vlasy. Jít dál, dole jsou lepší. Jahůdka si vybrala tyhle, to jsou stejné jako tobě. Tak. Můžu šaty. Chceš mikinu nebo šaty? Tak Jahůdka si vybere šaty. Tak Jahůdka si vezme ještě barvu na to. Tady dej zelenou a ještě tady si dej bílou. Jo, to je pěkný docela, že jo? Tak. Jahůdka si vybere ještě fusu. Ještě brejle. Jahůdka chce taky brejle. Ty kolový jsou pěkný. A tohle je lepší. Jo. No a Jahůdka se ještě vybere tady náhrdelník. Co děláte? To není, to je za prémium. To máš prémium, musíš jen. Tak, tohle to mám. Jahůdka tady. Už mít ještě tváře. To je jedno.
Ne, to fakt ne. Tak. Je to pěkný. Jo. A teďka, jak se má jmenovat Laila? Laila. Hezky. A teď si budeme vytvořila kluky. Lidi, teď si budeme vytvořit. Laila 2 a teďka. A teď si vytvoříme kluky. Tak a teďka vytvořím kluka. Jednoho. No tak, kámo. Teď to máme stažený, tak proč se nám to tady odděluje? Nevadí, ale příště budeme mít to toka videjko a to si už stáhneme doopravdy tamto 3D rekorder, aby se nám to víc jakože líp, aby jsme to mohli stopovat. Tak co to tady je za pěkný? Dobrý. Nazdar. Čau. Tak co tady vyvádíte? Dobrý. Co dobrý? No dobrý. Já jsem se neptal, co jako to. Dobrý. Já jsem se ptal, co tady máte jako za mejdánek. My tady žádný Co vyvádíte? nemáme. Ne. Jen ti jde polož to. Sachlu. Jo, kdybyste se Vytvoříme nepřidáhli jedno. člověče, nezlob se, místo telefonu. Teď kluci. Jednoho kluka, protože se tady nám to už nejde do limitu. Omlouváme se vám lidi, protože jakože my jsme tady měli straight, víte. Tak koho chceš, jaký vlasy? Tyhle ty jsou pěkný, ne? Jo, ty. Dáme nějaký blond. Sice to je divný, ale to neřešte. Kluci mají rádi Mickey, takže dáme nějaký asi tohle, že jo? Jo. A dáme modrý a tady to dáme. To je jako Vašík praskej. Jo, to je pražák. Já jsem tam Ne. s těma brejlema. Ale dobrý, to je trošku divný kluk a bude se to jmenovat Vašek. Vasa. Vasa, no. Vasan. A pro dnešní video teda končí dnešní video. Tak ahoj. Ahoj.